kamera zapálila. Dobrý den. Budete s námi mluvit? Vy tam za mobile. Jsem neschopná mluvit. To máš prdeli. Píče, ale mě úplně škrtí ta burda. Ukážu ti výstřih. Třeba vylezou kozy, když jsem tak krásně. No tak mluv. Skoro jsem ti klepla na botu. Já jsem všimla. Pičo. Hej, kde jsou ti brouci všichni? Mi natáčíš nos? A je to dobrý? Je to dobrý? Je to hodně dobrý? Jaj. No otáčej s tím ještě s tím otáčej. Tebe se nafouká obličejk s tím hýbu. Dobrý. Jak typ. Ty máš ale dubku. Neklepej mi prosím tě na boty. Však já klepu vedle. Počkejte, kde mám ty křidla? Tady jsou křídla. Počkej, ne? Tady je moje. To slyším ty jak typ. Ale je. já mám křídla. Dobře, to umí dostat. Hej, dobré, no. A víš to?